dějiny znají množství ušlechtilých záměrů, které stělesňují sny národů o vytvoření trvalého míru a odstranění válek. Zůstávaly však jen záměry a sny se nepřeměňovaly v život. V konci 20. století se lidstvo poprvé v dějinách opírá o reálné možnosti dosáhnout tohoto cíle. Mír odpovídá společenské podstatě, humanistickým ideálům dělnické třídy a je v zájmu všeho lidstva. Odzbrojení by umožnilo přistoupit k řešení takových globálních problémů, jako je odstranění hladu, negramotnosti, zachování životního prostředí, zajištění dodávek energie a surovin. Ľudstvo by odzbrojením získalo za 20 ročí a takmer 6 bilionů dolárov na uspokojenie naliehavých potrieb. Fórum, které nemělo obdoby v evropských dějinách, přijalo v Helsinkách v roce 1975 zásady k zajištění trvalého míru a rozvoje spolupráce. Podepsalo je 35 států. Od té doby se datují stále častější schůzky k dosažení tohoto cíle. V Německé spolkové republice v hlavnom městě Bonne byly ulice poprvý raz vyzdobené československými zástavami. Bonn, sídlo nejvyšších štátních orgánů, město s významnou univerzitou, rodisko Ludvíka van Beethovena. Apríla 1978, 10 hodin 45 minut. Prezident Německé spolkové republiky Walter Scheel přichází přivítat generálního tajemníka Ústředního výboru komunistické strany Československa a prezidenta Československé socialistické republiky, soudruha Gustáva Husáka, kterého pozval na oficiální návštěvu. Villa Hammerschmidt, bonské sídlo prezidenta Německé spolkové republiky. Zde začala vzájemná jednání mezi prezidenty Gustávem Husákem a Walterem Scheelem. Ve Villa Hammerschmidt byl přítomen i předseda sociálně demokratické strany Willy Brandt. V prosinci roku 1973 byla v Praze podepsána smlouva o vzájemných vztazích, která právně potvrdila nulitu mnichovského diktátu, a nově započaté diplomatické vztahy mezi oběma státy vytvořily podmínky pro další zlepšování vzájemné spolupráce. Obete poslední vojny připomínají pamětníky po celé Evropě. Pamětník v Bonne je mementom událostí, které by se nemaly opakovat. Násilie nevyrieší spory mezi národmi. V novém sídle kancléřství začalo jednání s kancléřem Německé spolkové republiky Helmutem Schmidtem. Řešily se otázky dalšího rozvoje rovnoprávných, vzájemně výhodných styků mezi oběma zeměmi i řada mezinárodních otázek týkajících se zejména snižování napětí a odzbrojení. Druhý den návštěvy přijal v sídle na zámku Gimnich sudruh Husák ministra zahraničních věcí Hansa Dietricha Genschera. Budova spolkového kancléřství. Ministři zahraničních věcí obou zemí podepisují dohodu o kulturní spolupráci. Gustav Husák a Helmut Schmidt potvrzují dokument znamenající vyvrcholení oficiální návštěvy. Toto společné prohlášení vyjadřuje současný stav styků mezi Československou socialistickou republikou a Německou spolkovou republikou i obou stranou vůli k jejich dalšímu rozvoji.
tej istej budove sa konala tlačová konferencia, ktorá sa tešila veľkému záujmu všetkých zúčastnených pracovníkov tlače, rozhlasu, televízie a filmu. Predstavitelia obidvoch štátov zhodne odpovedali na otázky zástupcov oznamovacích prostriedkov a zhodne vyjadrili snahu hľadať a nachádzať cesty k lepšej vzájomnej spolupráci a vyvíjať úsilie pri zabezpečovaní trvalého mieru. Kancelár Schmidt vyslovil uspokojenie vlády Nemeckej spolkovej republiky nad priebehom rozhovorov. Bonnské dokumenty z dubna tohoto roku jsou ve shodě se závěrečným dokumentem Helsinské konference o bezpečnosti a spolupráci v Evropě. Rozvoj dvoustranných vztahů ve všech oblastech, zakotvený v tomto závěrečném aktu, je cestou k jeho naplnění. V praxi se věci vyvíjejí právě tímto směrem. Je v společnom záujme obidvoch štátov pokračovat zlepšovaní doterajších vzťahov na poli hospodárskom, politickom a kultúrnom. Presadzovanie politiky mierového spolunažívania štátov s rozdielným spoločenským zriadením má opäť o jednu perspektívu viac. Herbert Mies, předseda Německé komunistické strany, si spolu s dalšími představiteli této strany přišel pohovořit se soudruhem Husákem o některých otázkách vztahů mezi oběma bratrskými stranami a současného mezinárodního komunistického a dělnického hnutí. V kapitalistických zemích roste síla a vliv komunistických stran. Počet členů se v posledních třech letech zvýšil o 500 000. Příznačná je prohlubující se spolupráce mezi komunistickými stranami nejen v Evropě, ale na celém světě. Výrazom snah o dobré sousedské vzťahy byl i rozhovor soudruha Husáka s předsedou vládnej sociálno-demokratické strany SPD Willym Brandtom, který se uskutočnil na zámku Gimlich, právě tak jako rozhovor s předsedom západoněmecké opozičnej unionistické strany CDU Helmutom Kohlom a s dalším představitelem opozičnej strany CSU Francem Josefem Strausem. Tak toto jsou představitelé Sdružení průmyslových a obchodních komor. Kapitáni průmyslu na setkání se soudruhem Husákem a jeho doprovodem. Zájem a reprezentace opravdu obdivuhodná. A tito představitelé, na rozdíl od některých západních sdělovacích prostředků, hovořili s obdivem o stabilitě a úrovni naší ekonomiky a projevovali zájem o další rozšíření hospodářské spolupráce s Československem. Veľké zmeny v medzinárodných vzťahoch, ku ktorým došlo za ostatné roky, úspechy pri upevňovaní zásad mierového spolunažívania štátov s rozdielným spoločenským zriadením však neznamenajú, že sa zotiera základný protiklad medzi dvoma spoločenskými systémami. Všechny problémy je však možno řešiť konstruktívnym jednáním, aby sa dávny sen národů o trvalém míru stal skutečností.